Čau, já jsem Doktom a vítám tě u druhé série nejlepších sekáčů v Česku. První 4 díly se zaměříme na sekáče v Praze, potom se vydáme do Olomouce, Brna, Ostravy, Opavy. Do komentářů nám můžeš napsat, jaký je tvůj nejoblíbenější sekáč. V tomhle videu pro vás máme připravené 4 obrovské soutěže. Jako první navštívíme sekáč na Skalce, je to obrovská hrabárna, potom se vydáme do 1981, vintage terapy a pár dalších sekáčů, které tady pro vás máme připravené. Budeme rádi za odběr, za like a za jakýkoliv sdílení nebo podporu, kterou nám dáte. A jdeme se jako první podívat do hrabárny na Skalce. V moment, co jsme sem přišli, tak jsme cítili strašný závancík, jako reálně tady všechno voní jak kuřárna, kámo. Jako já říkám, tady tento sekáč je dobrý, protože tady fakt jako, když se vám zadaří, najdete skvělý kousky, ale je to fakt jak squat. Tady jsou nějaký, jsou to Adidasky? Nejsou, že? Čím víc pruhů, čím víc Adidas. Podívejte se na tu kvalitu, jak to tu vypadá. Je to popravdě trošku nechutný, ty věci jsou tady poházeny, je to tady špinavý. Jako z bot bych si tady asi jako nic nevybral. Momentálně jsme v sekci u mikin. A jak jsem říkal, jednou tady dokonce byl i problém, že tady prostě byly myši, takže tento sekáč vlastně jakoby prošel rebrandem a od té doby to tady prostě všechno smrdí jako cíga a jako vajgly. Co se týče mikin, tak mikiny vlastně jsou tady úplně ty samý kousky, které jsme viděli před rokem, ale když se tím jako prohrabete, tak tady najdete jako podle mě nějaký dobrý kousky, třeba tenhle ne, tenhle zrovna ne. Jakože najdete tady nějaké vintageový kousky, tohle je v poho, to je takový prostě vintageový piece a je to dokonce Ralph Lauren, takže celkem ty vole dobrý, to jsem jako nečekal, tohle bereme sebou. Jdeme se tady tím pořádně prohrabat, protože je to hrabárna. Najdete tady taky plno doplňků, jo, máte tady 1000 stříbrných pásků, takže myslím, že si řekneš takový páseček krásný. Tohle je prostě chyba tady tyhle hrabárny, je tady třeba jako plno pásků, ale prostě tady 500 stejných pásků, který prostě tady budou ležet další rok a i za rok, co se sem vrátíme, tak věřte, že tady tyhle pásky tady budou. Tak tady jsou i monterky, najdete tady plno jako pracovních věcí, pracovních oděvů, takže kdyby prostě někdo zháněl věci na praxe a na různé prostě jako domácí práce, nějaký věci, co prostě můžete zničit, tak tady prostě monterky koupíte za 150 korun, což je prostě fakt dobrý. Když se vám zadaří, tak tady najdete fakt pěkný flanelky. Teď tady jsou prostě klasické pyžamové košile. Ten odér z těch cigaret zrovna u těch věcí není příjemný. Tyhle věci, co tady většinou vždycky nakoupím, musím přeprat jednou nebo dvakrát. Takže to je trošku taková nevýhoda. Velkou výhodou tady v tomhle sekáči je to, že seženete i kostýmy. Je to jeden z mála sekáčů, který tady prostě prodává takovýhle krajkovaný blbosti. Najdete tady masky, najdete tady župany. Můžete mi do komentářů někdo napsat, co to je. Ne, to je taková ta taška, když jdeš nakoupit do Albertu, ale v autobusu si schrupneš na tom. Kostýmek včelíčky. Najdete tady plno džínových kalhot, ale trošku mě teď jako děsí to, že jsem našel kalhoty, co jsou vyloženě od hoplu. Můžeš to zabrat? Zubneš to? To jsou prostě kámo zesrané kalhoty. Jo, to je prostě něco, co třeba kdybych já měl sekáč, tak bych si vůbec tady nedovolil dát takový kousek. Já vím, je to hrabárna, stojí to pár korun. Tady jsou Arizony, kdyby to bylo ve větší size a ne size vole, jak pro 5letý dítě, tak je beru. Tyhle kalhoty celkem mi prodáte dobře. Kdybychom našli nějaký levisky, tak bych byl brutálně šťastný, ale myslím si, že zrovna levisky tady už jsou rozhodně probraný. Tady jsou GG kalhoty, tady jsou dokonce Zara kalhoty, takže vlastně tady najdete i fast fashion brandy. Mustang, první kalhoty od Mustanga. Plno lidí asi znáte značku Mustang, je to dost jako značka podobná Dieselu a zrovna jako Mustang kalhoty jsou jedny z těch lepších, ale zase říkám neberu je, protože hledáme věci, které jsou na můj fit, většinou ty věci, které fituju já, fitujete i vy. Teď se nacházíme u džínových bund, USAK, takže vlastně kdyby někdo hledal něco společenského, tak je tady možnost něco najít. Protože tady tohle, ta manchesterová bunda není na zips normálně, protože to jako vypadá pěkně. Tady dneska jako nic nepořídíme, protože jak říkám, všechno je úplně vybrakovaný a hlavně všechno smrdí jako vajgle. Jakože nějaký bizarní kousky tady vlastně ani taky nejsou. Nevýhoda tady těchto velkých hrabáren, protože ty hrabárny to skupujou, pak to vystaví a pak to nemají kam dávat, takže tady ty věci tady zůstávají a v úvozovkách se tady to oblečení otáčí fakt jako strašně málo a pomalu. Vy si tady můžete koupit i mystery box neotevřených zásilek. Dáme točku? Můžeme dát točku. Dáme točku. V tomhle sekáči máte trošku spojený i blešák. Najdete tady plno nádobí, hrníčků, věci na pletení a háčkování, což je jako dobrý, protože vím, že ty bavlny se prodávají prostě jako celkem draze, takže tady tohle všecko, co ženete tu. A občas tady najdete i fakt pěkné věci, krom dneška. Naše pocity tady z tohle sekáče jsou hodně takové rozporuplné, protože za prvé, když tam přijdete, tak jako cítíte obrovský odér
cigaret. Týpek tam prostě stojí za kasou a hulí od toho oblečení, což mi připadá trošku takový riskantní, když děláte v rámci jakoby textilu. Dávám jako velký mínus za to, že tam fakt jako smrdí jako popelník. Dávám velký mínus za to, že ty věci tam prostě nejsou pěkný. Všechno tam je zašpiněný. Věci, které tam vlastně jsme viděli před rokem a půl v mých videích, co jste vlastně mohli vidět, tady máte když tak proklik, tak tam ty věci furt jsou. Skalkovská hrabárna za nás 3-4 z 10. Myslím si, že tady v Praze najdete 100krát lepší hrabárny. My se jdeme vrhnout na pop-up k Homerovi a jdeme dělat další zábavné nakupování. Čekáme 10 minut na autobus, posíláme párek v rohlíku jako dva dospělí muži. My se nacházíme na pop-upu o Homera. Tohle je ten obchod, o kterým jsem vám říkal, který jsme vlastně navštěvovali, mám pocit, že i v jednom vlogu. A po půl roce se rozhodl udělat konečně první pop-up. Má tady vlastně všechny svoje pieces, má tady hats, má tady trička, mikiny, kalhoty, bundy, všechny accessories. Můžete si tady nechat potisknout klidně i věci, které si tady koupíte. Lidi si tady můžou potisknout i vlastní věci. Tak v love můžou všechno, bracho. No a i mňa si tu môžu kúpiť reálne, chápeš? To akože to sú iné sumy, ale tak to je individuálne. Pre Doctoma je to bohužiaľ vyššie. Já ty guys, nechte toho. Jaké máš jako? Zarobené lové. Ne, v pohode, bracho, ako reálne som to vymyslel včera. Som tu robil poriadok konečne, lebo tu boli všade krabice, proste bordel. Pičoviny, tak je proste v tom backstage, no a to našťastie není vidieť. Ako balil som balíky a mal som všetko zabalené, víš čo, a zostali mi tu nejaké veci, tak hovorím, že let's go, ponúknem ľuďom, chápeš, možno si to. Nějaký pís, který bys jako nejvíc vypíchnul, co jako ty bys si osobně vzal, kdybys tady přišel jako zákazník? Nejvíc drahý pís, co tu máš? Nebo jako nejvíc zajímavější? Tak sú tie bombery, custom, zippermi. Ty vole, let's go, let's go. Ja som dal vyrobiť taký skate. Tak ten skate je po píči. Pulzy podľa vlastného strihu vlastne sme dávali výroby. Že nejdražší věc jsou tady ty boxerky, ty vypadají kam fakt úplně po piči. To z toho nechal vyprintovat, nebo? Ne, to jsem tam normálně naprintoval prostě. S svojimi technologiami. Co? Čekáme. Strašně. Kámo, som sa tu vyjebal som aj to popolník. On se rozjebal? Ne, ale zober si. Počkej, ty už nehulíš. Tak nic. Na crack pajbala. Jo, vlastne ináč to je najdrahší pís, čo tu je, že ty sú za 5. Bombery jsou za kolik? Bombery sú za 3. OK, padají fakt dobře. Kolik jich tu máš? 2, 3? Už len 3. Kdyby mě někdo chtěl, tak daj se koupit na netu. Ale teď tam nejsou na e-shope, ale já tam pak nahodím všetko, čo tu je v podstatě. OK. To normálně funkčnou, dajme tomu, a tak nebudeš tam nič dávať, ale... No jako schováš tam třeba stravu, když ješ na No kalku. jako schováš tam dobré věcičky. Tady můžu z toho cokoliv vybrat, jo? Těchto ty si můžeš vybrat. Dal bych klidně i na žehlovák jako tady. Víš? Jak je tag, ať je to takový easter egg trošku. Tam to dáme takhle pod krk. Kľudne. 75 dávam, keď je to na koton. Okay. Alebo aj 180, keď mám veľa objednávok a potrebujem to rýchlejšie. Kvantita nad kvalitou, ale. No a kdy můžeme vlastně čekat jako nějaký oficiální open shopu? Podľa mňa v prvom štvrtletí roku 2025. Tam ešte tú druhú časť treba opäť dokončiť, víš čo, a ja tu chcem aj nejakých viac vecí, ale nejaký drop. Umr a pak jakoby to spustíme rovno na share a všetko okolo toho. Akorát máme jednu čárku. Máme len jednu čárku, co budeme robiť, chalani? Datlova nejhorší můra, vole. Zavolajte niekto Forgena. Forgen raz viezol. Niekto sa aj smeje mi, akože, že prečo to neobjednám niekde na AliExpresse, chápeš, alebo niekde prostě na Alibabe a nech mi to všetko vyrobí a to len akoby... To jsou přesně ti lidi, co mají malý péra, vole. Tady tohle. Teď jsem viděl, že jako i celkem jako moderní selit věci přes Vinted. OK, že jako svoje? Jo. No, Allegro got me. Máš takovou malinkou zažehlovačku. Áno, to je pekný, toto už môžeme odlepiť. Jo, drží to fakt kámo, pěkně. Zasníme pak svetlo. A tohle tričko vyhraje jeden z vás? Kokys. Zadarmíko takovou bombu. Že? Lidi, co to zapnou v půlce, co tam dělají ty nevědět? Kokos, kámo, to vidno? Jo. Jak svině to jde vidět. Nice. Je to ready? A co do toho komentu? Nějakou knowledge věc by to chcelo, víš? Že... Jaké bylo naše první společné video, co jsme spolu nahráli? Hard, jako na tvojom kanále. Na mém kanále. Kámo, to by som ani ja nevedel. No. Ne, ja viem, kámo. Ja viem, kámo. Ja taky vím. Mal som tam tie modré brýle, že? Já si myslím, že hej. Jo, ja som ich pak stratil a teraz, kámo, idú za $4,000. Takže otázka zní jak?
Jak mimo prostor. No jsme to naše první spolu. Kámo, tak to nevíte to, ale jo, no. Tady tohle byl pop-up od Homera. Tohle je pro vás, nech se A samolepka tam je. Až tady Homer otevře, tak vás tady chci všechny vidět. Zatím ho followujte na Instagramu, bude mít určitě nějaký dropy. Nějaký fakt jako zajímavý kousky, jedny možná z nejzajímavějších kousků, které tady na Česku a Slovensku vycházejí. A dropnu nějaké background info o Doktomovi, takže určitě followujte. Přesně. To bude drop ještě. Přesně. Uvidíme se v Clashi, jste viděli. Sodla. Co je tohle? Brambory. Klasicky ve vlogu nesmí chybět jídlo. Dneska jsme v Bombay Expressu. Pojďme to. A dali jsme si dneska Indii, dali jsme si nějaký Bombay Express menu a kámo, je to fakt dobrý. Ochutnej tohle. To je dobrý, kámo. Takže Bombay Express doporučujem. My se jdeme najíst zatím, čus. My už se nacházíme u dalšího sekáče, který se jmenuje 1981. Vy jste rozhodli, že je to jeden z nejlepších sekáčů, který tady v Praze můžeme navštívit. My to jdeme otestovat, jestli máte pravdu, takže pojďte s náma. My už se nacházíme v 1981 a momentálně jsme v sekci, kde jsme našli nějaký slevy, takže se jdeme podívat, co tady pěknýho mají ve slevách. A co jsem koukal na stránky, tak od 28. tady má nějakou obrovskou výprodej, takže trošku mě mrzí, že jsme tady o den dřív, protože zítra to bohužel nestíháme, takže si to tady jdeme celý projít a ukážeme vám ty nejlepší kousky, které nám se osobně líbí a možná si odtud něco odnesem. Našli jsme tady velmi zajímavý gildány, které jsou vlastně University Style, Oklahoma printy. Tady tohle vypadá fakt pěkně, je to vlastně něco na ten styl, co jsme mohli vidět v minulém díle ve Vintage Therapy, protože Vintage Therapy vlastně taky má podobný styl tady těchto triček, takže rozhodně doporučuji si tady zajít, protože pokud chcete nějaký zajímavý trička, který prostě nebude nikdo mít, tak rozhodně si tady zajděte. Líbí se mi tam i ty slevy, co jsou na tom sleváči, jsou tam Nike z Mikeny za 100. Vlastně všechny věci, co tady jsou tady fakt jako pěkný, vonavý, proti třeba sekáči na skalce, tady nikdo nehulí ciga. Ale tady bych třeba vypíchl tady tenhle kousek, který se mi fakt jako líbí. Škoda, že to je v S-ku, kdyby to bylo ve větší size, tak vám to vezmu. Vlastně tady tyhle kousky tady pořídíte za 350 korun. Myslím si, že to je úplně adekvátní cena k té kvalitě toho trika, k kvalitě toho printu. Vypadá to fakt hezky. Máte to tady prostě všechno rozdělané. Ty printy vypadají zajímavě. Jo, třeba tady tohle. Je to vlastně něco, co v nějakým jako v ostatních sekáčích, který jsme tady v této sérii navštěvovali, tak tady tohle vlastně je druhý sekáč, který má tady vlastně velmi příjemné printy, příjemný materiál. Hrál tady Marco Damian, takže kámo, proč tady prostě nejít? Což na Vánoce? Nosil bys to? Pak je to moc hezký, moc příjemný. Já jsem velký fanoušek Stranger Things. Jakože určitě se tady o to něco odnesem. Nechci tady odejít bez žádného suvenýrku, ale ještě musíme najít, co si odnesem. Viděl jsem tam fakt jako pěkný šály, takže na to se za chvilku koukneme ještě zpátky na ten sleváč a vlastně si ukážeme, co tam všechno je, ale jako já jsem z tohohle sekáče fakt jako unesený. Líbí se mi tady vlastně všechno to tady je uspořádaný, pěkný, hezký a to je vlastně to, co já od sekáče chci. Ceny trošku trošičku takhle větší, ale to se asi dá jako za tu kvalitu trošku prominout. Teď jsme u toho sleváče a jak jsem říkal, je tady plno zajímavých kousků pod 100 korun. Mají tady třeba Nike Mikinu za 100 ve velikosti S, takže jako zase naše size to není, ale rozhodně tady tato S-kova Nike Mikina si myslím, co myslíš, brádí, nebrádí? Větší size, že? Kdyby to byla, je fakt pěkná. Sice tady jako nějaký neduch, ale to se dá úplně jako v klidu přehlédnout. Je to prostě heavy Mikina, která zahřeje, je to prostě super. Adidasková mikina, typická Adidas mikina, kterou podle mě má doslova každý člověk na základce. Nějaký džísky, potom jsou tady další mikiny a celkem jako překvapilo, že vlastně tady všechno na tom sleváči stojí jako skoro pod 2 kila, což je jako hodně fajn za tady tyhle mikči. Tohle vypadá dobře, že? Tohle vypadá velmi pěkně. Tady není size, nebo S-ko. Ale vypadá to jako větší S-ko, nevypadá to jako úplně takové to klasické S-ko. Tohle dáme na bok, tohle bereme, tohle tu nenecháme. Potom jsme tady ještě našli kokos Arizona, kámo, taky v pohodě. Tady už jsou takové věci, co jako asi nám nic neříkají. Tahle číska je moc pěkná. Baví mě ta barva. Co se mi líbilo, jsou tady tyhle šály. A myslím si, že vzít šálu pro lidi do soutěže je dobrý, ne? Jo, šála je dobrá. Šála je dobrá, kterou vezmem? Já bych vzal tuhle. Tuhle, že? Mimochodem soutěž o tyhle věci je pro všechny členy na tomhle kanále. Členství stojí 29 korun, takže záleží na tobě. Vezmeme 2.
Tahle je taky pěkná, jako fajn kontrast. To je vlastně první sekáč, na který jsme narazili, který tady má šály, že? Takže bereme teda na tyhle 3. Dohromady za tyhle šály tady necháme 2 kila. Takže ty jdou s náma. 1981 jsme doslova vešli do vchodu, už máme 4 věci. A jak říkám, soutěžovně je v členské kartě na tomhle kanále. My se teď nacházíme u Miken. Jsem tady narazil na tuhle Mikenu, tak je tady třeba Sfila brand. Je to vlastně brand, který měl tak jako velký hype kolem toho roku 2018, což jsem se já začal přestěhovávat do Prahy a všichni k nám do Foot Lockeru chodili, aby si koupili Fila boty. Teď je hustý, že vlastně tady tenhle brand vidím všude v sekáčích. Tady jako zajímavý pieces, když je takový hodně vánoční styl že když si jdeš rozbalovat dárky. Kámo, tohle se mi třeba zlíbí. Tady tohle je fakt jako moc pěkný, ale zase bohužel ne moje size. Já věřím, že jenom narazíme na sekáč, kde budou všechny jenom moje sizes. Takový dost jako fluffy, plišový. Tohle se mi tež líbí. Jakože tady tohle je něco, co jako vypadá fakt moc pěkně. Tohle je druhá věc, na kterou jsme narazili tady během tohohle dílu. Máme tady druhou Lauren Mikenu a tady tohle je celkem dobrá, kámo. Jakože tady tohle je fakt taková, že stojí 1300. Sekáč. Ale jakože ty věci jsou tady fakt pěkný. Je to tady vytřízený, je to tady prostě výběrový sekáč, takže vlastně asi počítejte, že ta cena tady bude trošku jiná, než jako v hrabárně, kde jsme byli na začátku tohohle dílu. Ale jako musím říct, že tady jako ty kousky, oh shit, kámo. Tady mají Tigers kolabo z Nike, hodně super, za 6 kilo. Bohužel zase Esko University, co tu ještě máme? Mají tady dokonce i baseballový mikiny, což je zase jako celkem hustý, protože baseballový mikiny se ne tak často jako objevují v sekáčích na to, že jako v nějakých normálních obchodech. A potom, co tu ještě máme? Puma vypadá taky zajímavě. Puma vypadá hodně jak taková 90ková mikina. Ta je jako moc pěkná, moc příjemná. Dokonce je v M-ku. A možná stojí trochu přepal. Pacers, zase basketbalová mikina, moc pěkná výšivka, hodně clean výšivka. Je to vlastně z NBA kolekce, ale nevidím tady size. A zase si myslím, že to bude asi SKM-ko. Já mám rád tady tyhle baseballový, basketbalový mikiny. Když se podíváme tady, tak tady dokonce máme i Colts. Kdyby někdo byl fanoušek Colts. Tohle stojí jako 500 a myslím si, jako, že je v pohodě. Je pěkná a hlavně je to od Nike, je to od NFL. NFL je americký fotbal. Vím, že tady tyhle NFL věci z nějakého důvodu jako mají rádi lidi v Česku, protože vždycky, když já jsem si objednával takový ty vintageový balíky, jakoby z toho zahraničí, kde jsem jako dělal unboxingy, tak vím, že tady tyhle NFL věci mi vždycky zmizly během chviličky. Jde od Grand Park. Taky v pohodě od Adidasu. OK, asi se můžeme od Miken přesunout dál, ale jakože těžce uvažuji nad touhle. Ona jako sice basic Mikena, ale je to vlastně Nike v kolabu s NFLkem a ona celkově prostě je to taková dost jako univerzity věc. Tak tady tohle vlastně Nike i Champion dělá přímo těm školám i těm týmům na zakázky tady tyhle věci. Champion to má více rozhozený po ty Americe, protože Champion sponzoruje hodně týmů na těch jako vysokých školách, co tam mají. Když vy si třeba skoupíte, já nevím, nějakou random mikinu prostě z Ameriky, která vlastně je pod brandem nějaké té školy, tak většinou vždycky uvidíte logo Championu malým tady dole na rukávu. Ona je jako fakt v dobrým stavu, nemá to ani poškrábaný tady ten patch, co je tady nažehlený. Je tady fakt obrovský výběr levisek, což se mi dost líbí. Levisky jsou tady prostě za fajn cenu a myslím si, že jsme asi za tu dobu, co natáčíme tuhle sérii, neviděli jako takový výběr levisek. Vždycky máte označení, jaké je to size 27, 34. Dokonce tady jsou i levisky, co jsou na mojí velikost. Wow. Tady jsou většinou, to jsou 501. Je jich tu fakt nadal, většinou to jsou levisky 501. 514 jsou tady tež. Po Skalkovské hrabárně si tady jako podle mě dost napravujeme chuť, protože vlastně tam fakt jako všechno bylo nechutný a jak jsem říkal, ta Skalkovská hrabárna byla fakt hrozná. A ty košile, které jsme tam viděli, byly naprosto příšerný. No ale zatímco tady jako tohle je prostě, kámo, můj šálek kávy. Na cokoliv tady sáhnu, prostě je něco, co bych prostě jako sladil v nějakém fitu. Tahle je pěkná, tahle je moc hezká. Tady tyhle košile se tady pohybují od nějakých 350 korun do nějakých jako 800. Mám pocit, že tady tohle je ta nejdražší, co tu je, že jo. To bohužel velikost M, takže zase něco, co já asi jako pas. Já mám L-ko, XL-ko. XL-ko. A jako asi jo, ale asi bych po to nic možná jako nedal, maximálně tričko. A já mám třeba zhrát, když máš jako nějakou oversize flanelku, dáš si potom mikinu a hodíš na to tu flanelku. A nebo mám třeba zhrát košili a na to ještě takovou tu hrubší košili. Přesně, kámo, gurmán doslova. Teď jsme vlastně v další sekci, která je vlastně čistě věnovaná jenom zase šálám, protože říkám, jako tady ty šály jsou fakt pěkný. Kdybych mohl, tak si reálně vezmu úplně všechny.
protože jsou to přesně takový ty šály, které prostě já vibuju. A tady tohle je jako fakt moc pěkná. Ale šály už máme, takže jdeme dál. Že nemůžu vám dát do soutěže jenom šály. A nebo vlastně můžu, vy to neovlivníte. To je na mě. 1981 máme fakt skvělý pocit. Nebál bych se tady tomuhle sekáči klidně dát 8,5 z 10. Trošku větší ceny za mě, protože vlastně u některých mikin si myslím, že v sekáči dá 13 je jako fakt jako přepal, ale většinou se tam ty ceny pohybujou od nějakých těch sleváčů, od nějakých těch 100 korun do cca 800, což mi jako ještě přijde adekvátní v rámci toho, v jaký kvalitě tam jsou ty věci, protože přece jenom jsou tam vlastně výběrový kousky, které když si koupíte, tak nikdo jiný krom vás je nebude mít. My jsme tam udělali nákup dohromady za 350 korun, což je fakt jako dobrý. Máme dohromady 4 kousky, což je super. Takže jak říkám, o tyhle kousky je soutěž pro všechny členy na tomhle kanále. Členství stojí 29 korun, máte výhody, máte videa dřív, máte emoji, speciální odznaky a samozřejmě dropy Volt kódů, počítačových her a hlavně soutěže o tady tohle oblečení. My už se nacházíme u dalšího sekáče, je to jeden z mých nejoblíbenějších sekáčů, který tady v Praze můžete navštívit. A to je Vintage Therapy. No a my jsme naposledy ve Vintage Therapy byli před necelým rokem, možná díle jak rok. Tak se jdeme podívat, jestli ten sekáč stále stojí za to a jestli jsou tady furt tak dobrý kousky, jako byly před rokem. My už se teda nacházíme ve Vintage, mají tady plno nových kousků, mají tady vlastně i workwear kolekci, kterou vlastně dropovala Skeda jako poslední drop, na který jsme mimochodem dělali tady pro Adama Real, takže se na to můžete jít kouknout na Instagram. A my se jdeme podívat, jaký jsou tady nový kousky, co všechno tady je. Mají tady nový foťáky, mají tady nový accessories, mají tady nový mikiny, bundy a hodně custom věcí a přímo custom střihu, které si sám dělali tady pro tenhle sekáč. Takže tady na to všechno kouknem, něco tady pro vás pěkného vyberem. Jak už jsme vzpomínali v 1981, tak Vintage Therapy se tady podle mě může pěšnit jednou věcí a to je to, že vlastně tady Adam vyrábí pro tenhle sekáč speciální printy, fakt jako příjemný materiál i na nošení, takže vám tady rozhodně nějaký tričko vybereme, protože už teď vlastně těch triček, co tady jsou, se mi třeba zlíbí polovina. Za mě tady Travis Scott, ten je v pohodě, používají tady Russell Tees. Mají tady vlastně většinou každou size, kterou vy chcete, protože to jsou schopni naprintovat díky tomu, že to jsou jejich designy, tak to jsou schopni naprintovat na jakoukoliv size. Můj oblíbený kousek, co jsem tady viděl, ten vypadá velmi pěkně, Post Malone. Většinou tady tyhle trička koupíte za nějakých 6 až 7 stovek, ale je to zase originální print, originální design, který nikde jinde nenajdete. Teď jsou Vánoce, tohle tričko se třeba prodává za 6 kg. Samozřejmě najdete tady i třeba starý dropy od Skedy, takže tady vlastně najdete nějaký starší dropy, které tady jako byly. Kdyby někdo nechtěl třeba tričko s tím printem a chtěl by mikinu, tak vlastně to tady všechno máte naprintované i na mikinách, i na tričkách. Myslím si, že je to hodně záživný se tady v tomhle jako prohrabat, protože zase na sobě budete mít designy. Hele, můj oblíbenec Kid Cudi. Protože na sobě zase budete mít designy, které prostě nikdo jiný nemá. Trošku počítejte, že ty ceny se zase trošku pohybujou něco jako v 1981, ale s tím, že je to tady o něco levnější. Například třeba tady jsou custom vesty, což jsou vlastně sešitý Dickies věci, něco, co nikde jinde neseženete. Akorát počítejte, že tady tuhle vestu si tady pořídíte skoro za 4000 korun, ale zase budete vynikat mezi ostatníma, protože tohle fakt jako nikdo jiný mít nebude. Jo, ty Carhartt bundy vypadají jako taky velmi příjemně. Je to vlastně taková trošku kamufláž, velmi příjemný materiál. To je pro tvoji mamku dobré. Teď se nacházíme u sekce kalhot. Pokud víte, tak my jsme tady minule sehnali takový ty sešitý kalhoty, že jak jsme tady nakupovali. A co se týče jako kalhot, tak tady najdete třeba z Wranglery. Wranglery jsou velmi fajn kalhoty na nošení. Takhle whisky měli asi větší výběr v 1981. A samozřejmě tady najdete třeba i, který prostě jako vypadají dobře. Trošku jak ty, co jsme viděli u Homera, ale Homer tam měl vlastně triple vrstvu, že to vlastně byly 3 kalhoty na sobě sešitý. Ne Distressley, ne ty Distressley. Moje oblíbené kalhoty jsou třeba jako i Manchestery. Bohužel zase ne moje size, ale jako Manchesteráky jsou prostě kalhoty, co prostě jako na ně nedám dopustit. Nosím vždycky většinou do divadla nebo nějaký akce. A co se týče nějakých custom pieces, které jsme tady měli na pop-upu, tak ty bohužel se už asi odvezly. Ty Skeda věci už tady nejsou. A když si tady koupíte nějaký tričko, tak si to můžete nechat i poprintovat designama, které tady jsou daný. Což je jako taky jedna velká výhoda. Většinou ty printy si tady můžete udělat i na vlastní tričko, a nebo když tady něco koupíte, tak se ho tady rovnou můžete customnout. To je v pohodě tričko, že? Jo, to je dobrý.
To je v pohodě týs, tady tohle je mega v pohodě, ale ještě koukneme, co vám tady vezmeme. Protože věřím, že tady odtud neodejdeme s prázdnou. Jsme tady došli, tak jim přišli nový zboží, jsou tady Carhartt bundy, po kterých je jako celkem zháňka. Vlastně jediný shop, který tady v Praze znám, který prodává Carhartt bundy, je The Brands. Vlastně plnou Carhartt věcí tady vždycky najdete ve Vintage, takže kdyby někdo zháněl Carhartty, tak rozhodně se tady jako zavítejte. Myslím si, že tady si vždycky každý něco vybere a hlavně tady máte záruku toho, že to bude v pohodě a že v tom nebudou žádný díry a žádné jako neduhy na tom zboží. Je tady vlastně otevřený pondělí do neděle, mám pocit, vždycky od 12 do 7, takže se v klidu vyspíte a pak si tady můžete jít nakoupit nějaký pěkné věci. Najdete tady dokonce i dropy ještě od Parking Lot Boys, tak můžete napsat do komentářů, jestli jako znáte Parking Lot Boys, má to za sebou nějakou historii. Samozřejmě nějaký skeda tričko, o který jste si vždycky psali, tady asi dneska nenajdem, no bohužel. Mimochodem tady tohle je natisklý asi na Russell Tees, je to velmi příjemný. A co bych vám ještě ukázal? Hledáme nějaký tričko pro vás, Mikinu vám brát nebudem, na to si ještě nezasloužíte. Podíváme se, jaký tady mají bundy. Za mě popravdě tady jsou nezajímavé bundy. Jediná bunda, která mi tady napadla do oka, je vlastně ta Carharttka, kterou jsme vám ukazovali. A vlastně, co jsem tady ještě našel, je i North Faceka, zase ale v sizeu S. Mám pocit, že reálně máme fakt jenom štěstí dneska na SK. Hodně takový, jak bych to řekl, teplákový bundy, asi jestli se to dá takhle pojmenovat, nějaký maskáče. Ale zase říkám, jo, jsou to bundy, které podle mě jako asi moc nestojí za řeč, krom těch Carharttek, krom těch North Facek. Ale tady tohle třeba je taková bunda, jak na kolo. Bunda na kolo. Pro maminku na lyže na kolo. Ale zase ty bundy to kompenzuje to, že tady jsou skvělý trička, skvělý kalhoty, custom printy, custom jakože různý střihy a celkově ten vibe tady z tohohle celého shopu tady fakt je dobrý. A myslím si, že se tady tenhle obchod užije naprosto každý, kdo tady vejde, takže pokud budete mít cestu do Prahy, tak na Ostrovní 22 najdete kousek od Národní třídy Vintage Therapy. Tady tohle je zase něco, co by se líbilo Jasanovi. On je takovej vlk, taková alfa. Tohle vypadá v pohodě. Pepsi. Co? Pepsi. To není Pepsi. Vůbec ne. A já se nenaučit číst, prosím tebe. No, už jsi na střední, kámo. Tyhle trička jsou jako fakt v pohodě. Silvestry a tweety. Ty závodní trička jsou pěkný. Oni vypadají jako fakt hodně fajn. To zase vlastně jsme v žádném sekáči, který jsme v tomhle díle navštěvovali, neviděli. Buď vám vezmeme tu čepku, anebo tričko. Rozhoduju se mezi dvěma věcma, jestli vám vezmu skeda beanie, anebo skeda kšeltovku. A vypadá to, že vám asi vezmu k těm šálám čepky. Ať někdo, kdo to vyhraje, ať má kombo. Což mi dává jako smysl, je zima a už je potřebujou zahřát. My jsme na konci prvního dílu druhé série nejlepších sekáčů v Česku. Samozřejmě v tomhle díle pro vás máme připravené 4 soutěže. První soutěž je ta, abyste vyhráli tady tohle custom triko, které jsme pro vás dělali s Homerem, tak stačí do komentářů napsat, jaké je první video, které jsme s Homerem kdy spolu natočili na tomhle kanále. Potom pro všechny členy jsou udělané 3 speciální balíčky v kartě komunity. Takže pokud nejsi člen, tak se ho můžeš pořídit za 29 korun a jsou tam připravené tady tyhle 3 balíčky pro 3 z vás. Stačí to prostě jenom okomentovat a odpovědět na otázku, která k tomu je přiložena. Takže 3 výherci ze členství, 1 výherce z komentářů. Vyhlášení si uděláme v druhém díle nejlepších sekáčů. Do komentářů samozřejmě ještě můžete napsat, jaký je váš oblíbený sekáč. Je jedno, jestli je z Prahy nebo od někud jinut. A my se spolu vidíme u dalšího dílu. Čus. To mi trošku přijde takové jako skémové, protože chápeš, jakoby, proč by jakoby si měl dát za tričko vlastně možná i větší price pomalu, než dáš tady za tuhle bundu.